Dobrý večer, nacházíme se na premiéře Matky, kde hrajete Hedviku. Mohla byste ji trošičku přiblížit? Ano, Hedvika je jedna ze čtyř kamarádek, o kterých je ten film. Je to taková trošku zelená vdova, která žije v takový zlatý kleci, má nádherný dům, má sice skvělého muže, ale ten hodně pracuje a vydělává peníze, takže se cítí dost sama. Stará se o dvouletého synka. Ale už samozřejmě někdy chybí ten muž, takže to je taková její základní linka a někdy působí jako taková ledová královna, ale je to velice inteligentní ženská, která má v sobě spoustu vášně. Takže když se potom v tomhle jejím stavu na ní nějaký chlap usměje, tak je lehce ulovitelná. Naštěstí se nestane nic neřestného a nebudu prozrazovat. A vaše postava tam má takový, podle mě teda docela hezký rituál s rozbíjením talířů. To není úplně hezký rituál. To je rituál, když manžel nepřijde domů, tak ona prostě tu večeři vyhodí a ten talíř rozbije, takže časem z toho vzniká umělecké dílo, protože ona je velmi umělecky založená. A takže má jako obrovskou vázu, kde je spousta těch rozbitých talířů a nakonec to působí jako velice jako umělecké dílo, ale je to známka toho, kolik těch večerů ten muž doma nebyl. Lepší rozbitý talíř než rozbitý vztah. Je to tak? A vy sama jste matka, čerpala jste, nebo jak se vám hrála matka? Matka je velice obecný a široký pojem, takže matku jsem hrála samozřejmě několikrát a matky jsou prostě různé samozřejmě. Takže matka si mi hrála dobře, především proto, že jsem měla skvělého hereckého kolegu dvouletého, který byl strašně šikovný, ten chlapeček, takže si mi hrála. Kolegyně říkali, že jste měli štěstí na dětský herce, že byli všichni úplně úžasní. Opravdu byli skvělí, fakt jo. A natáčení probíhalo vlastně už částečně během pandemie, jak to ovlivnilo atmosféru na place? Samozřejmě, že to ovlivnilo nějakým způsobem, ale už to bylo po tom prvním lockdownu na jaře. Točili jsme v létě, takže lidi byli v takové euforii, že se pracuje, že se po nějaké době vlastně může pracovat. Proto si toho člověk tak jako hodně vážil, no, ty práce a toho, že může být v kolektivu lidí, takže mě se vlastně pracovalo velice dobře. A musím říct, že veškerý štáb, včetně režiséra, všichni nosili roušky a byli velice, velice zodpovědní, což jsem teda velmi oceňovala, protože my jako herci jsme samozřejmě před tou kamerou ty roušky mít nemuseli, já jsem za to byla teda velice ráda. A obdivovala jsem všechny, kteří v tom horku teda ty roušky opravdu nosili, svědomitě. A budete si teďkom dávat pauzu, nebo plánujete nějaké další projekty, třeba dubbing nebo něco? Já moc nedabuju, takže můj projekt je opravdu zatím tady a neplánuju nic zásadního, měla bych točit jenom opravdu pár dní na podzim, ale opravdu si jedná jenom o pár dní. Takže jinak si nechávám volno, protože přece jenom máme doma už dvě malé děti a to samo o sobě už je dost takový zaměstnávající, takže zatím nebudu nic moc ani vyhledávat. A kdybyste měla v krátkosti diváky pozvat na film Matky do kina? Já si myslím, že každý člověk se v tom může najít a i kdyby se nenašel, tak se rozhodně pobaví. Určitě rodiče, je tam spoustu typů, jak ženských, tak mužských archetypů, jak kdo prožívá mateřství, někdo prostě má peníze a řeší, že nemá ten vztah, někdo zase má vztah, nemá peníze. Každý tam něco najde a myslím, že to není jenom pro ženy, ale že i otcové tady hrajou velice zásadní roli. Tak moc děkujeme za rozhovor, užijte si premiéru a potom třetí miminko. Děkuji moc, děkuji. To byl finál.